Ahoj, já jsem zastavitel a vítám vás u mého dalšího videa. No a možná budete trošku zmatení, protože si možná říkáte, co to je? Je to tak, je to sezona 12. Trošku, už jsem říkal jsem, odpovídal jsem, někteří z vás se totiž ptali, jestli bude ještě sezona 12. A já jsem odpovídal, že ne, že už jsem dostal se všechny sety, které jsem chtěl, jsem měl všechny obleky, zkrátka jsem měl všechny ninji, všechny figurky, které jsem chtěl. Vlastně i všechny, které jsem prostě mohl mít, že ano. A tak, abych je měl aspoň jednou. Ne, abych je měl jakože všechny figurky, jakože úplně všechny figurky z, té, z téhleté vlny. Chápeme se. Ale uh, tady je trošku jsem to právě teďka porušil, co jsem vám řekl. Ale já si myslím, že právě to je možná i dobře. Protože spousta z vás asi možná těšilo, že bude další právě recenze na sezónu 12 a taky, že tady je. A tohle je poslední set, to už jako vážně, to už je poslední set, takhle. Ještě se možná se může stát, že si ještě nějaký koupím, ale tam už prostě jsou sety, tam už mi zbývá ten 4 plus set, který nemám zájem prostě o něho a pak ty dva další. A to jsou prostě hnusné uh, vozidla, které mi nemají co dát. A uh, speciální to auto, to je odporné auto prostě, jedno z těch nejhorších. Takže to si vážně, to se mi vážně nechce kupovat. A důvod, proč jsem vlastně si koupil tady tenhle ten set, je tak, že vlastně já jsem to... Měl jsem na to strašně dobrou cenu, koupil jsem to za strašně dobrou cenu, strašně výhodnou cenu a... Já jsem hlavně uh, chtěl udělat to, že jsem si ho chtěl právě vystavit tady tohle draka, jak je na vrcholku toho uh, chrámu bláznoství, nebo tak nějak se to jmenuje, mám taky dojem uh, šílenství, bláznoství, tak nějak. Uh, a on právě na vrcholku by byl ten drak a vypadá to úplně úchvatně, vážně, vypadá to úplně uchvatně a fakt jsem to chtěl a jakmile jsem to viděl, tak jsem si to prostě vzal a já jsem to osobně sehnal za nějakých 630 40 korun, tak nějak už se to úplně přesně nepamatuju. A ta jeho cena dneska se pohybuje okolo takových 900 korun. Jako nejlevnější, nejlevnější, jako tak máte za 850 jsem našel. A i bohužel, toto je strašně divný set. Pardon, že vám, já, že, že, že to zdržuju a že jestli chcete tu recenzi tam samozřejmě budete mít jo, a už to tam můžete si to tam jako přeskočit, jenže vlastně já jsem vám tady chtěl říct trošku nějaké informace ještě předtím aby jsme se to tak jako nějak urovnali. A tento set je strašně zvláštní v tom, že vy vlastně já, já mám všechny ty katalogy, nebo ne že všechny, ale mám, já jsem se díval na všechny katalogy, ve kterém byla sezona 12, abych našel katalogovou cenu tady tohoto setu. Jinže já jsem ji nenašel. Ono, tenhle ten set nebyl ani v jednom katalogu ukázaný. Byly tam úplně všechny sety, ale tenhle tam nebyl. Nebyl tam. Tohle je strašně zvláštní set, protože to je takový jako do počtu bych řekl. A i když do počtu bych řekl, že bude ten 4 plus set, ne? Ale ne, tady tenhle ten je tady tenhle je úplně zvláštní, on je tak jako skrytý mi přijde tento set on aj na těch LEGO stránkách dlouho nebyl je to mimochodem, už je to vyřazený produkt, takže už si to nemůžete koupit z LEGO stránek, takže jestli to chcete si koupit, tak to běžte rychle si koupit, protože to m bude to trošku drahší, jo. Začne, se, začne začne, jako vždycky stane se, jak, stane se to, co vždycky s každými sety právě které už se nedají koupit normálně v obchodech. A právě vám říkám, ať to, když chcete, tak teďka. Jako, jestli jste to tak ještě neudělali, tak teď je to proto vhodný čas. No ale samozřejmě, teď už bychom šli na ty, na ty specifikace tady toho do setu. Takže, tento set, jak už jsem říkal, se prodává za nějakých těch 900 korun, tak nějak, tak nějak, to je tak jako okolo 90 korun. A co to je vůbec za set? Je to set číslo 71713, Císařský drak. A obsahuje 286 dílků a 3 minifigurky. První figurkou je Digiloid a je to celkem jako už nostalgie, protože na těchto setech jsem začínal. A na spray sezóně 12 jsem, jako kdyby začínal, to byly jedna z těch mých prvních recenzí, takže tyhle obleky už jsem dlouho neviděl. A už jsem je všechny recenzoval, samozřejmě. No, Lloydův oblek je jeden z těch lepších, bych řekl. Líbí se mi to. Samozřejmě máte nový úplně obličej, což úplně, což se mi strašně líbí, že máte úplně nový obličej, který nebyl nikde. A to je strašně super, super, tady ta vlna přinesla. Strašně se mi to líbí. No a jak už všichni víte, tak tady ještě měl přijít ten přesně toto, což já jim tam nedávám, protože prostě já to, mě se to tam nelíbí. Prostě jim to vysí na zádech jako terč nějaký a to já nechcu. Nelíbí se mi to, takže to tam samozřejmě dávat nebudu, ale to už asi všichni víte. No, tady strašně se mi líbí samozřejmě tady tenhle ten dílek, který se používá dodnes ještě jako normálně prohraní a tady to bylo právě jako rukojeď vlastně, takže a na to máte právě tady ten dílek a dostáte samozřejmě tady těch, dílků ještě plno, to snad všichni víme. No a nic dál o tom vlastně povídat nemusím. Já si myslím, že já mám rád tyhle ty obleky, takže za mě super. Přesuneme se k mému oblíbenému ninjovi, tady máme Kaje a já tento kajův oblek mám velice rád proto, protože používá nezvyklé barvy pro to kaje. Všechny tady tyhle ty obleky měly implementovanou bílou do sebe a kaj má taky. A kaj má nejvíce, bych řekl, nebo jeden z těch nejvíc. že má taky právě ten jeden bílý rukav. A, k k kaj... k zrovna u je prostě bílá barva, to je něco zvláštního. Mně se to líbí, ale mně se to právě líbí. Takže palec nahoru. No a ještě jsme mohli dostat tady tenhle ten super obličej vystrašeného kaje, který se prostě k němu hodí, takže za mě paráda. A hlavní záporák Unagami je zde. A tohle je ta nejlevnější cesta, jak vlastně získat Unagamiho, což je, teďka už asi úplně nevím, teď možná vás aj vyjde levněji ten drak, to, ten J.U. Track, ale to vůbec nevím. jedna ale Dost na nic věc o tady Unagami je to, že on nemá tu hůl. Můžete si ji snadno postavit z dílků, které vám jako přijdou jako náhradní. To můžete, ale v planku to nikde není, nikde to nemáte, takže si to, jak kdyby, musíte postavit sami, jestli máte jinou Unagami z toho lesetu. Což je trošku škoda. No ale jinak u jsem se řadil v mém e, řazení právě jako mám taky dojem druhého nejhoršího, protože prostě sám o sobě vypadá dobře, ale když to porovnáváme s ostatními, nic moc bych tak řekl. Ale je super, že ho máte v tak relativně levném setu. Ještě před drakem tady máme takovou menší stavbu, kterou je právě tady ten, ten lootbox, e, jak se tomu tady tak říká, který obsahuje klíčtanu, což je úplně náramný dílek, který, který mám strašně rád. Tady ty klíčtany jsou jedny z těch mých nejoblíbenějších předmětů v Legu, myslím, ne v seriálu, ale v Legu, protože to vypadá tak dobře. Tady to můžete chytit, figurka to může chytit zde a zde, můžete to použít klidně jako zbraň. A nebo právě se odemykají tím nějaké tady funkce. Tady ne, tady je to právě uh, u toho draka, to nemůžete ale jinak samozřejmě nalépka, jako vždycky. A tohle je úplně všechno vlastně, pro tady tohleto jdeme na tu hlavní věc. To je samozřejmě tento drak a začneme asi tady od pusy, jo. Já vám ho ještě i takhle, vám ho jenom budu točit a potom vezmu kameru a detailně vám dám všechny záběry, takže jen to tak proletíme. Zde má hlavu, můžete si všimnout, na té hlavě se mi nelíbí to, že tady má prostě otevřené ty cvočky, což se mi vůbec nelíbí. Mělo by to být možná trošku jako zadělané, aspoň něčím nějakým dílkem. Takže to mi celkem vadí. Další věc, co mi vadí, jsou bohužel křídla. Křídla jsou jedině jenom tady toto. A je to jako s tím asi jako nikam moc nepoletí, že? A to se mi právě moc nelíbí můžeme se přesunout tady dozadu, kde můžete si ho takhle prohlédnout. Jak říkám, potom si dáme ještě přesnější ten, Jak jakmile vezmu kameru. Dobrá, takže máte nějakou představu, jak tenhle ten drak vypadá. Jdeme si ho, nebo se na podívat zblízka. Dobrá, takže máme tady zblízka hlavu. A tady je oko a to je vlastně dílek, to je ten klasický dílek 4x4, ten Tlustší právě uh, a ono to je na tom natíštěné, jenom právě tady z této strany, a potom i z druhé strany zde. Uh, to máte natištěné normálně, což se mi strašně líbí, že to není nálepka, kterých je tady celkem dost. A ty samozřejmě všechny ukážeme. Jedno je hned tady a to je celkem v pohodě. Máme tady potom velice zajímavý dílek. Který je tento, právě z pána prstenů, je to ten meč, pro který měly ty orkové, mám taky dojem. Pak tady máme z jedné strany a i z druhé strany jednu to samou nálepku. A pak tady ty křídla, které, jak už jsem říkal, jsou pro mě celkem zklamání máte tady jenom tuhle nálepku, tuhleto nálepku a tohle jsou vlastně celá křídla, nic víc. Což je veliká škoda a moc se mi to nelíbí. Pak tady máte další jako takovou věc, která se mi úplně do toho draka nehodí a to je tady, tady tohoto... Já ani nevím, jak to mám říkat. Jsou to prostě nějaké střílny, kde máte svočkové vystřelovače, které úplně nejsou... Uh, víme, jak fungují že takže nebudeme to vůbec střílet. A z druhé strany je to úplně to samé, včetně právě nohou a i právě křídel. Zjistil jsem, že jsem vám zapomněl vlastně ukázat to, jak se hýbe. Jenom hlavu můžete takhle, tak můžete i čelist sklopit a hlavu můžete potom ještě takto. Tak jo, přesunul bych se právě tady k věci, která nedává úplně smysl. Tady má vlastně prostor unagami, aby si sedl do tohoto draka. Že vidíte, že tady se takhle má krásné místo, tady má i čelní sklo, no a dokonce tady má nějakou konzoli, přes kterou může vlastně ovládat tady tohle draka. Zde taky máte nálepky dvě, no a bohužel jako nechápu, proč to tady je, protože vlastně v seriálu to bylo tak, že Unagami se stal tímto drakem, než ho řídil. Což je, dost, což je dost zvláštní, ale chápu, že Lego to nějak muselo promovat a bylo, to, bylo by to divné, kdyby tady nebyla ta jeho figurka. Takže asi chápu. Jinak zde ještě zezadu máme také dvě malé turbíny, což je něco jako u toho Jehového draka, akorát, že u Jehového draka to bylo desetkrát lepší, tam se mi to strašně líbilo. No a teď ta strašně divná část. Pojďte se, jak, jak široký je tady, a jak tenký je tady vzadu, jo. To je takhle je tenký a tady je takhle úplně masitý, což je strašně, strašně divné a nevypadá to úplně pěkně. Když se přesuneme do zadní sekce, tak tady máme jeho zadní nohy, jako obě dvě jsou stejné samozřejmě, jinak tady máme po zádech takové ostny, no a potom ten Ocas, který je dosti pohyblivý, můžete právě. Máte tady uh, tyto čtyři sekce, každá se může individuálně pohybovat, a na konci je to právě zakončeno tímto, touto čepelí, vlastně dalo by se říct. No a ještě se můžeme pojat takhle ze spodu, což není úplně pěkné, ale k, řekně, ne, řekněme si, kdo se dívá ze spodu, že ano. No a toto je vlastně úplně celý drak. Takže. Zde máme krabici, normální klasická krabice ze sezóny 12. Uh, design se mi celkem líbí a zjistil jsem, že tady to je ještě trošku jako takové debilní a vůbec se mi to nepodařilo dobře otevřít, takže tady ještě trošku bych řekl zastarelý design, dnešní krabice už to mají vychytané, takže tady se můžete podívat na zadní stranu této krabice. Máme tady plánek a chci se vás zeptat na jednu věc. Všichni jste mi říkali, že nebo zho, nebo hodně z vás mi říkalo, že jak jsem měl to 4 plus set, tak tady běžela taková tak nějaký taký bar, by se tomu tak dalo říct, který vy se spousta, říkalo, spousta zase říkalo, že je v setech v sezóně 12. Jenže já mám skoro všechny ty sety. Chybí mi právě jenom ty dva, chybí mi ty dva reálné a právě potom 4 plus set, ještě ten jeden ten úplně nejmenší, právě by byla jeden, jedna, ta figurka. No a já zas a opět to tady nemám. Takže já vám jako chci se, chcu se vás zeptat jako máte to tak taky? Tak máte, pojďte se možná na ty, na ty sety, které jsem recenzoval a jestli máte ten plánek, jestli máte právě ten set a máte v tom ten plánek a máte tam ten progress bar, tak mi to napište do komentářů, protože mi to strašně zajímalo. Spousta lidí mi to říkalo, že to tam je, ale já jsem to ani v jednom setu neměl. Takže absolutně nechápu, jestli to potřeba u jenom těch dvou setů, které nemám, nebo, nebo, co. Takže nechápu to vůbec. Právě říkám, my tady máme ten hezký plagátek a to je vlastně všecko. Jdeme na finální verdikt. Zase a opět si položíme tady tou klasickou otázku. Doporučil bych vám tento set a já bych řekl, že i ano, ale i ne vlastně. Protože tento set, já bych to doporučil jako většinou jenom těm lidem, kteří prostě nemají, kteří, pra, ne, kteří, kterým chybí málo, tak jako mě, kteří jim to ch, tak jako chybí do sbírky a právě jin, tak jako. Protože. Vám jako i takhle, můžete, když nemáte hlavního záporaka, jestli u ho máte, tak bych si to nekupoval. Jestli, má, jestli nemáte jednu z těch ninjů, tak bych si koupil právě ty uh, Arcade Pody, mám taky dojem, tak se to jmenuje, tak to bych si koupil. Ale jinak ne. Uh, a jinak, jinak tam v tom nevidím prostě tu cenu. Já jsem to chtěl jenom čistě sběratelského hlediska a to, že si to tam můžu vystavit, jinak všechny ty figurky samozřejmě vlastním. A i tu klíčtanu, takže pro mě, to ne, pro mě to tak jako v těch figurkách to nemělo takovou váhu. A já bych řekl, že i u spousta z vás to tak taky bude. No a proto jsem se rozhodl tady tomuhle setu dát 7 z 10. Není to nic převratného, ale je to pořád v celku dobrý set bych řekl, ten drak je v pohodě, není úplně nejlepší, jsou stoprocentně jsou jako mnohem lepší draci, vystřeba ten drak podobný, právě bylo to podobné uh, ze sezóny 14 právě, tak tam ten drak je mnoho lepší, ten drak je super z té sezony 14, tady tenhle ten, no, uh, nic moc bych tak řekl, jo. Takže tak, můžete mi napsat vy do komentářů, jak se vám líbila tato recenze, jak, že, jak se vám líbilo to, že jsem se zase a opět podíval na sezónu 12, na kterou se snad už asi nikdy nepodívám, protože ty se ty vážně už nechcou. Pokud by byla nějaká fakt jako dobrá cena, tak bych vzal, jako v případě tohoto Draka. A pokud uh, jenom řekl bych, řekl bych vám, kde jsem to sehnal. Sehnal jsem to uh, právě v těch velkých obchodech tam jděte vždycky, tam je to úplně krásné, tam můžete, tam prostě můžete chytnout takovou dobrou cenu někdy, jako já teďka a doporučil bych vám to, jo, takže jestli, možná to tam někdy bude pořád tento set, jo, takže tohle bych vám doporučil a no nic, já se nás budu těšit do dalšího videa, tak naskládanou.